Vítejte u dalšího dílu naší minisérie, kde se vám snažíme ukázat, abyste se nebáli vyjet studovat do zahraničí. A už jsme natočili dva díly v Berlíně, kde jsme řešili odloučení od rodiny a přátel, ve Stockholmu, kde jsme řešili, jak je to vlastně drahý studovat zahraničí. A tentokrát jsme vyrazili do země, kde ani jeden nemluvíme místním jazykem, takže se budeme dneska bavit o tom, jaký to je neumět jazyk, respektive snažit se ho naučit. A vyrazili jsme do Francie, do Bordeaux. Ve městě, kde jsme nikdy nebyli, rádi začínáme výhledem, aby jsme si ho hezky prohlídli z vrchu. Mimochodem, vy jako studenti to tady budete mít zadarmo, protože jste studenti a máte všechno zadarmo. A my jdeme najít nějaký český studenty tady v Bordeaux. Mala jsem strašné obavy, keď jsem sem přišla, že teda prídem na školu a nebudem například rozumieť tým učiteľom, čo odo mňa chcú. Je to úplně jednoduché sa spýtať, môžete to zopakovať ešte raz. Oni sú veľmi kľudní, láskaví a oni to zopakujú ešte raz. Erasmáci mluví anglicky, všichni mluví anglicky, takže aspoň nějaká znalost francouzštiny se hodí, ale přežije to tady. Jako Francouzi jsou strašně rádi, když někdo začne mluvit francouzsky nebo se prostě snaží. Když vidí někoho, kdo se naozaj snaží, tak ho podporí. Opravdu je to nejlepší, co může člověk udělat, mluvit s těma lidma a poslouchat ty lidi, jak oni mluví a snažit se jakoby zapojit tu jejich řeč, ten jejich slang do toho svého repertoáru, protože to je nádherný. Procházíme se s Honzou uličky Bordeaux a shodli jsme se oba, že to tady je moc krásné. Très joli. Moc krásné. Takhle už se učím ten jazyk. Třeba tamhle je napsáno Le Vin Rouge. Červené víno. Holky nás vzali na oběd do místní menzy. Jak se řekne dobrou chuť? Bon appétit. Bon appétit, to jsem mohl vědět. Místní specialita v Bordeaux, kterou jsme museli vyzkoušet, canolé. To je moc dobrý. Všimněte si, tato tramvaj má takovou specialitu. Ty tramvaje totiž nemají troleje. Myslím si, že každému, kdo se dívá a přemýšlí o tom, že by někam vyjel, bych řekla, měj strach, ale jeď. Protože překonávat ten strach je to, co tomu člověku pomáhá růst, to, co ten člověk potřebuje k tomu, aby se někam posunul. Já se nedokážu představit, že bych zůstala doma. Ale těn, on vous attend en France. N'ayez pas peur et partez en étranger. Při našem putování Evropou a přesvědčování vás, abyste vyjeli studovat do zahraničí, jsme se hlavně snažili najít co nejvíc studentů a studentek, protože právě oni můžou být ty upřímní, který můžou říct tu reálnou zkušenost, kterou mají. A myslím, že všichni se shodli na tom, že ta zkušenost je skvělá a že do budoucích jejich životů má rozhodně smysl a přínos. Moji, respektive naši rodiče v zahraničí studovat nemohli. Já jsem udělal v životě chybu, že jsem do zahraničí studovat nešel, tak vy tu chybu neudělejte. Vyjeďte. Já jsem strašně rád, že jsme na tomhle seriálu mohli spolupracovat s Domem zahraniční spolupráce a doufám, že aspoň některý z vás to přesvědčí, protože fakt není se čeho bát a to, co dostanete do života díky studiu zahraničí, to vám už nikdo nikdy nevezme. Mimochodem osobní tip na závěr, ostatně je to naše práce dávat tipy, z těch tří měst, které jsme navštívili, Berlín, Stockholm a Bordeaux, nám rozhodně nejvíc k srdci přirostlo právě Bordeaux. Možná to bylo i tím, že to je menší město než dvě předtím zmíněná. Tak vybírejte správně, vyjeďte a mějte se fajn. Ahoj.